Mami, můžeš přestat flirtovat s mým přítelem? Flirtovat s tvým přítelem? Zlato, něco takového bych nikdy neudělala. Neskoušej dělat, že nevíš. Kdykoliv je u nás, si k němu strašně milá a hodná, obejmeš ho pěkně zblízka a pevně. Když přijde, tak si vždycky vezmeš svoje nejvíc odhalující oblečení. Ale zlato, nemám tušení, co tím myslíš. Jestli se bojíš, že se tvůj chlap bude víc zajímat o mě, tak bys měla. Každý ví, že máma je mnohem hezčí. Mami, jak můžeš něco takového říct? Proč jsi na mě vždycky tak zlá? Jsem doslova tvoje dcera, ale nikdy mi neprojevuješ lásku. Jsi dospělá ženská, která se chová jako puberťačka. Dospěj. Přestaň fňukat. Dávám ti všechno, nic víc nepotřebuješ. Dneska přijde a nechci, abys s ním flirtovala. Jak chceš, zlato? Nemůžu za to, že mě tvůj přítel chce. Jen se drž dál. Mami, můžeš toho nechat? Co ti zase vadí? Doslova si Honzu políbila na tvář hned, jak vešel. Přestaň. Ještě aby nevidíš, co to je za boháče? To doslova není, on to je fotka vygenerovaná pomocí umělé inteligence. A viděla jsi, jak se na mě usmál, když jsem mu ji dala? Měla bys být opatrná, zlato, nebo o něj přijdeš. Prosím, přestaň s tím. Prosím tě o to, jenom mi ničí život. Snažila jsem se ze všech sil být dcerou, kterou si vždycky chtěla, ale nikdy ti to nestačí. Možná kdybys měla lepší známky ve škole, držela bych se od něj dál. Ale ne, ty ze všeho propadáš. Tohle je tvůj trest a finální trest bude, že si ho vezmu. Tohle je jediný kluk, který mi kdy věnoval pozornost. Prosím, neznič to. Nemůžu za to, že jsi nezdědila maminčiny atraktivní geny. Neplakej mi tady. Vyřiď si to s Bohem. Když dovolíš, půjdu si najít outfit, který Honza vážně ocení. Mami, prosím. Mami, co jsi to udělala? Vzala jsi Honzu k sobě do pokoje a slyšela jsem zvuky, jako když někdo tleská. Není možné, že si to fakt udělala. Říkala jsem ti to, miláčku. Tohle je tvůj trest. Myslela si, že si dělám srandu. Honzíček je teď můj. Myslíš, že jsi zasloužila tak hezkého a vysokého kluka? Mami, jak si to mohla udělat své jediné dceři? Myslela jsem, že mě miluješ. Ale breč si někde jinde. Já a Honza jdeme dnes na rande. Přebrala jsem ho a teď je můj. Ať je tenhle dům uklizený, až se vrátím, nebo máš zaracha. Víš co? Až se vrátíš, uvidíš něco, na co nikdy nezapomeneš. Komentujte pro part 2.